Takže čaute lidičky, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video je informační video. No a co si tady v tomto videu řekneme? Řekneme si pár podstatných informací, opět se bude natáčet. Jestli si mohli povšimnout, tak na mém kanálu už jsem natáčel hru třeba GTA San Andreas nebo Try Not to Loud s Lares LP. A nadále taktéž budu natáčet stále GTA San Andreas a budu se snažit třeba natočit i nějaké záznamy třeba z CS1.6. Ne, Goučko fakt natáčet nebudu a ne, neutáhne mi to kompo. Takže s tímto je jakože Goučko moc nepočítejte. Do budoucna se bude natáčet taktéž i hra jménem Left 4 Dead 2, nejspíš. Ještě uvidím podle toho, jak mě to bude snímat program, jestli se to utáhne všechno, jestli to bude dál hrát. A ještě bych vám řekl k tomu GTA San Andreas multiplayeru, proč tam mám takové lagy. Je to skrz to, že já nemám tak moc herní kompo. Je to prostě normální kompo za 14 000, tak to když tak pochopte ty lagy. Já s tím nic neudělám. Já už to nastavení mám co nejméně, všechno to jde. No. A co bych tak asi tak řekl? Nejspíš nic. Já se s váma do příštího videa, které bude nevím kdy zase, protože teďka jsem docela dost zaneprázdněný. Takže já se s váma budu loučit pro tohle video. Jestli se vám tohle video opět informační líbilo, tak zanechejte like, popřípadě nějaký komentář a jestli to ještě nedali, tak klikněte na ten odběr. Takže já se s váma budu loučit a čau.